začínala, když mi bylo 15 let a Aleš Suk, můj trenér vlastně tělocviku, mě k tomu takhle dostal. Já jsem začínala tak jako divoce, já jsem vyrůstala ve Špindlerově Mlýně, takže sjezdové lyžování, snowboard, hokej, fotbal, volejbal, petang a tak dál. Nešlo mi to úplně, vím, že Martina volala z prvního soustředění domů, říkala mamce, mý teda, hele, asi to nepůjde s Simo, vypadá to dost špatně, no, já jsem tam víceméně takhle přidržovala mantinelu a já jsem závrat z těch ostatních, co tam jezdili. Určitě doma nevlastní táta, vlastně i můj táta, máma, brácha, tady ty nejbližší určitě. Vydržet určitě, což asi řekne každý, ale najít si nějaký svůj fígl na ten pohyb. Opravdu najít si to, co vyhovuje jim a toho se držet. Úžasný, já nemám slov k tomu, bomba prostě.